Takže dobré ráno vám všem přeju, dneska je sobota a je zhruba za 5:06, to znamená, že jsem dneska vstávala asi 5 ráno po tom, co jsem šla spát po půlnoci, takže jsem toho moc nenaspala. A já bych vám chtěla říct, že zrovna vyrážím do Bystřice pod Bernštejnem, což je kousek od Žďaru nad Sázavou a je tam Start Film Fest, to znamená, že to je festival první ročník tvůrců videí, kde jsem byla pozvaná, takže já teď tam vyrážím, říkám, je docela dlouhá cesta, ale určitě se vám ještě ozvu po cestě a řeknu vám nějaké bližší informace. Já teda víceméně sama nevím, co mě čeká a co mě nemine, ale jsem na to moc zvědavá, budu tam muset nejspíše do úterý, tak uvidíme, jak to všechno bude vypadat, ale pojďte se mnou, protože říkali jste, že vás baví moje vlogy. No takže jsem si říkala, že bych to taky mohla natočit. Takže vyrážíme. Takže já vás všichni zdravím z Brna. Takže já vás zdravím, já už jsem sama v Bystřici pod Bernštejnem. Dívejte na mě, jak vypadám hrozně, nejsem vůbec namalovaná pořád. Ale už to chci dát dokupy. Učtala jsem akreditaci, dostala jsem tady Haneton Mond. A jsem na pokoji. Jinak tady mám krásný výhled, je tu čistá příroda, klid, nikdo nic neřeší, pohoda. Tady jsem teda ještě dostala program celého toho festivalu a já se jdu tak trošku dát dohromady, hodit si nějaké kraťasy, protože jsem takhle v dlouhých kalhotech a za chvilku se asi upeču. No a vyrážím asi na koupák za chvilku. Jinak je to úplně první ročník tohohle festivalu, takže jsem moc ráda, že se mi takhle ozvali, že můžu být toho součástí. Je tu zhruba nějakých 10 hostů. Probíhají tady různé workshopy s nimi, no a studentů je tady asi 50 a večer se promítají filmy, bude se promítat Gangsterka, nebo se tady promítali se účastníci zájezdu, protože tady byl pan Žíve. Podívejte se na tu nádheru a že to prostě nakreslí 14-letá slečna. Já bych nenakasala ani ten strom. Mají tady DM-ko, tak se jdu podívat. Takhle to dopadá, když si na koupák zapomenete vyndat oříšky nebo mandle v čokoládě ze skořicí a mám z toho naprostou kejdu. No, tak nechám to někde stůnout v ledničce a s ním to asi i tak, protože to naprosto miluju. Dali jsme si menší krátkou pauzu, já jsem byla teda na workshopu, jak jste viděli ty záběry, a na workshopu vymýšlíme krátký film. A je to strašně super, jako rady nevtipný, že jsem tam nejstarší, tam všichni prostě 15, 16, 17, a je tam 21letá, jako vysoká školačka mezi nimi, ale je to strašná sranda, protože opravdu vymýšlíme nějaký psychofilm, který potom budeme promítat tady v úterý. Takže jsem na tom zvědavá, jak to všichni jako skloubíme a každý má horu nápadu a snažíme se to nějak dát dohromady. No, takže já si jenom hodit nějaké věci nahoru, skočím si na záchod a za 10 minut máme sraz a vyrážíme hledat lokality na náš film. Já se vám hlásím opět s tím, co je nového. My jsme tady zrovna dopracovali nebo dodělali náš návrh na film, který bude docela dost děsivý, takže se teď docela rozbojím, protože tam máme jako nápady strašení v koupelně a tak. A teď jsem šla na záchod a byla jsem docela jako rozpodělaná, že se mi něco stane. Jinak musela jsem si vyměnit pokoj, protože mi bylo řečeno, že se obsazují po pořadě a mě dali prostě pokoj o 4 pokoje dál, než byl poslední obsazený. Takže jsem si musela vzít nový, který je více děsivý, protože tady mý světla. Jelikož u okna stojí velký strom. Takže jsem teď ještě více posraná, než jsem byla. Konečně jsem teda dostala povlečení, takže si povleču postel a ten pokoj mě trošku jako děsí, no. Ale tak snad přijdu tak unavená, že padnu a nebudu řešit to, že jsem tady úplně sama a bojím se.
No a jdu si teď jako trošku odpočinout a něco si asi ještě dám na jídlo a zhruba za 3/4 hodinky vyrážíme ven a je na náměstí promítání 3 krkavců, což mi asi taky moc nepomůže, protože jsem slyšela, že to je taky nějaký jako strašidelný film, takže tohle bude děsivý výlet, tohle bude hodně děsivý. Takže vás zdravím, už tady máme neděli a my jsme teď v plném pracovním nasazení, točíme náš klip nebo náš krátký film a možná se ještě poledne vydám na Blízký hrad se podívat. A jinak máme teda kupu práce, takže točíme, doufám, že to všechno stihneme. Já teda tam hraju jen takovou jako tajemnou osobu s žlutýma šatama, která tam jako vlétá barva, takže jsem zvědavá na výsledek, jak to všechno dopadne. Takže já jsem teď dorazila z oběda a jsem zase opět nacpaná jak blázen. A jdu si teď lehnout, protože další program mám naštěstí až ve 4. A jsem úplně brutálně utahaná, protože jsem zase spala nějakých 6 nebo 7 hodin. Takže si jdu na chvíličku lehnout. Jinak stala se mi tady docela vtipná záležitost, protože jsem šla s kamarádem na oběd. A se tak jako bavíme a on mi říká, ty a vůbec víš, kolik mi je? A já říkám, tak já nevím, 15, 16 a on 14. A já, tak jsem o 7 let starší než ty. A on jako vážně, tak mi vůbec nevěřil, že mi je 21. Takže jsem mu ještě ukazovala občanku a říkám mu, tak mi ukáž taky občanku, jako tam máš fotku. No, mi docvaklo, že občanka se dává až od 15. Takže to bylo hrozně vtipné. Já jsem tady totiž fakt nejstarší a všichni hrozně koukají, že mi je 21, že mi typují takových 18, 19. Tak mě to celkem potěšilo, no. Tak a za mnou už se natáčí scéna. A já mám roli ducha, musím se skočit a mě se nesmím zabít. Máme všechno natočeno. Poslední záběry se teda točili na hřbitově, což bylo takové trošku nevhodné, lidi na nás koukali, ale tak doufám, že ten film bude stát za to. Budeme to teď dneska stříhat do noci a určitě ho v tohle video bych chtěla, nebo ten krátký film bych chtěla dát i na YouTube, takže určitě uvidíte. Jinak teď vyrážím na večeři, protože tady je známý český režisér, možná někdo ho bude znát, jmenuje se Radim Špaček, je to syn Ladislava Špačka, který je expert na etiketu a byl mluvčí Václava Havla. No a pan Špaček nám řekl, nebo nám nabídl, že se s ním můžeme sednout někde na večeři společně a popovídat si trošku o točení a on nám trošku koukne i na ty naše záběry a komentuje, takže já si teď jenom jsem se rychle převlíkla a vyrážíme si sednout do města na večeři. Krásný den vám všem přeju, dneska už je tady teda pondělí a já už mám za sebou workshop s televizí Nova. A upřímně, jako já nejsem moc velký příznivce televize Nova, ještě potom, co studuju žurnalistiku a vím, jak by to mělo správné zpravodajství vypadat. Takže se mi ani moc nelíbilo, jak to tam komentovali a jak říkali, jak točí a jak tam musí cpát bulvár a podobně. Takže jsme tam měli s nima něco natáčet a říkali, že by to pro mě byla asi ztráta času docela. Takže jsem se na to vyvodla a místo toho jedeme se podívat na... jsem tady v koupelně. Místo toho se jdeme podívat na hrad, takže tam vás určitě taky mám sebou. A jinak máme už sestříhané naše video a je naprosto skvělé. Okomentoval nám ho i pana režisér a byl s ním hodně spokojený, takže to nám udělalo radost a pohodě. No. A takže fičíme teď na hrad, já jsem si jenom šla jako dočipovat vodu. A jinak mi dneska udělala strašnou radost, jsem šla z toho workshopu televize Nova a je tady pan scenárista z České televize a šel naproti mě a říká mi, slečno, vy jste tak krásná, vám to tak sluší dneska. Tak jsem říkala, to je, děkuju a on, já děkuju, že prostě vypadáte tak, jak vypadáte, že vypadáte dneska moc hezky, takže to mi úplně zvedlo náladu a vykouzlo úsměv na tváři a myslím si, že tohle to, jak prostě stačí maličko, někdo vám něco řekne a vy se hned cítíte líp. A je vám z toho fajn. Mám podkožené, nebo...
Tak Ludě, jak se ti jde? Úplně bombasticky, mohli by zapřáhnout nějaké tady jako stroje, aby mě tam vynesli. My jsme zrovna na cestě na Pernštejn a já mám úplně ideální obuv, protože jsem nečekala, že budeme pěšky kus. Co se směješ? Ty jsi tady skůra. Já jsem v pohodě, ty tady skůraš. No já jsem úplně v pohodě, hlavně, že jsem chtěl jít hlavně já na tady tu věc. No, takže snad tam nějak dojdem a nerupnou mi boty. Co se ti nezdá? Mně se nezdá tady tohle a tohle. Moment. Pozdraví. Já jsem to nestihl natočit jako. Ty nemáš čím se ťuknout. Tady poslední den. Já jsem teda spala 4 hodiny, protože jsme do 4 do rána seděli s panem režisérem venku, ještě s dalšíma klukama a povídali jsme si po táboráku. Takže já jsem teď jako celkem vyřízená, ale musela jsem stávat takhle v 8 a jdeme se podívat na promítání našich výtvorů. Takže jsem na to moc zvědavá, jak ostatní dopadly a jaké bude závěrečné hodnocení. A toto video teda bude opět nakupovací video a bude se jednat o Primarku, protože